Populace stárne a ze stáří se stává velké téma. Nebylo tomu tak v roce 2008, kdy Taťána Gregor Brzobohatá zakládala svoji nadaci Krása pomoci. Ta již přes 12 let pomáhá starým lidem a Taťána nám dnes poví o tom, proč je to důležité, jak se proměnilo dárcovství, jaké zkušenosti si z neziskového sektoru odnáší, proč by se na staré lidi nemělo zapomínat a předá nám také 5 praktických rad, jak vybudovat komunitu pravidelných dárců. Vážení diváci, dobrý den. Vítejte u dalšího z našich rozhovorů, které vznikají ve spolupráci s Growy v Google. Dnes mám velkou čest přivítat v našem křesle pro hosta Taťánu Gregor Brzobohatou. Ahoj. Ahoj. Jsem moc rád, že jsi přišla. Budeme se bavit hodně o nezisku. Ano. A budeme se bavit trochu i o tvé cestě, o modelingu a tak dále, takže to probereme všechno. No, těším se, děkuji. Hezky od podlahy. Tak jdeme na to. Mě by totiž zajímalo, Krása pomoci funguje už od roku 2008. Ano. To je dost dlouhá doba, 12 let. A když se tak ohlížím, mám pocit, že v té době nebyli úplně seniori na prvním místě, co se veřejného zájmu týče. Dneska už jsme možná v tomhle dál. Zajímalo by mě, jestli si lidi neúplně klepali na čelo, ale jestli se možná divili, že ses vydala tímhletím směrem, co se neziskové organizace týče, anebo naopak, ano. Jestli hnedka na začátku ji říkali, to je dobrý směr. Hele, asi jak kdo, já na to vzpomínám tak, že většina reakcí teda byla hodně jako byly zaskočený, jo? Že teda se vůbec jako vydávám na cestu podpory téhle cílové skupiny starších osob, některým to přišlo velmi složitý, některým to přišlo jako velmi depresivní téma, že to vlastně není vůbec sexy. A pak já jsem na to říkala, že jako proto přece nejdeš podporovat nějakou věc, kterou právě chceš změnit, na kterou chceš upozornit dlouhodobě. Tak jako kvůli tomu, že to je sexy nebo že to je třeba easy, tak to se nevybereš, jo, proto. A pak byly hodně lidi, kterým to přišlo takový hodně negativistický, že je spoustu jako předsudků kolem starších lidí, že jsou jako protivní a nerudní a že vlastně už jsou jako nepotřební kolikrát, když to řeknu hodně drsně, což vůbec není pravda. A takže tyhle ty věci musím říct, že mě osobně jako nesmírně nakopávaly, motivovaly mě. Jo. A mám takový prostě přístup k životu. Viděla jsem v tom spíš tu příležitost, než jako to, že by to bylo těžké. Ono to těžké je, možná to je o něco těžší, fundraizovat třeba tady pro tu cílovku nebo podporovat to, ale dává mi to zkrátka smysl. A s těma rokama, kdy jsem v tom pokračovala, kdy už za náma byly ty výsledky, tak to samozřejmě bylo lehčí a lehčí. A neříkám, že dneska to je opravdu jako úplně jako v pohodě a bez jakýkoliv práce, ani náhodou. Ale i to prostředí se změnilo. Teďka je to velmi aktuální téma. Stává se z toho vlastně globální téma, protože to je globální výzva pro všechny. Stárne nám populace. Stárnutí populace, demografický vývoj, změny, to je jako nezadržitelná věc a jsou tady jasný fakta, informace a tak dále. Takže vlastně, když jsem s tím tenkrát začala z naprosto jako osobních popudů, protože jsem měla a mám úžasný vztah ke své rodině a k prarodičům, který jsem teda už ztratila bohužel během těch 12 let, tak já jsem prostě to chtěla dělat pro ně a pro jejich cílovku. A byla jsem k tomu i vychovávaná, víš co, z rodiny. Prostě já jsem byla u babičky, byla tam i ta prababička, teďka tam byly ty její kamarádky, scházely se tam u nás, vařilo se, peklo se. A já jsem prostě fascinovaně jako poslouchala ty příběhy, jaký to bylo, když oni byli mladí, jaký prostě, jak trávili život, jak trávili volnou chvíli, jaký to bylo prostě za nich. No, mě to zajímalo, takže pro mě to je vlastně celoživotní téma, který jsem se takhle rozhodla uchopit a vůbec toho nelituju, byť teda byly těžké chvíle, protože ten fundraising jako není lehký pro nikoho. Myslím, že všechny neziskovky s tím bojují, obzvlášť teďka, jasně, když přišla krize, ale smysl to prostě mě i mnoho dalším lidem dává. Jsem ráda, že můžu tady to téma vyzdvihovat. No, když se zamyslíme nad tím, kdo na nás kouká, možná to jsou často lidi, kteří třeba přemýšlí, že by v neziskovém sektoru něco rádi zkusili, s něčím rádi začali. Co pro tebe bylo takové to představa versus realita? Jak ty jsi představovala, že to bude probíhat a jak potom probíhal ten náraz s tou realitou? Tak je pravda, že já jsem do téhle práce neskočila jako nepřipravená nebo bez zkušenosti, i když samotnou mě to překvapilo, ta realita byla trošičku jiná, to je pravda, to ti musím dát za pravdu. Ale já jsem se vlastně vrátila touhle aktivitou do Čech, protože my jsme během Miss World podporovali
desítky neziskovek po celém světě. Opravdu jsme spolupracovali s těma globálníma, UNICEF, Červený kříž, Rotary Club, Heartbeat Trust, prostě byly to i lokální takový ty grassroots organizations po celém světě, Vietnam, Ukrajina, Mexiko. A většinou to byly projekty, které byly pro děti, nebo se orientovaly na pomoc prostě většinou jako mladistvím. A mě to bavilo, naplňovalo, samozřejmě pro mě to byla jako naprosto nepřenositelná zkušenost. Ale při těch cestách jsem si už všímala, že vlastně ty nejpotřebnější, tak jak mně se to jevilo, byly právě ty starší. Pokud tam není ta rodina, tak opravdu oni sdílejí ty problémy všude stejně. Jo? Pokud se rodina nepostarala nebo nepostará, nebo nemají nějaký zázemí vlastní, finanční nebo sociální, tak ty lidi opravdu na tom jsou velmi špatně všude. Je jedno, jestli jsi Čech nebo Vietnamec, Mexičan, prostě kdekoliv po světě. A přišlo mi, že to je nefér. A málo kdo se vlastně zabýval tou problematikou seniorů. Když jsi vzpomněl, to bylo 2006. Že 2006, Miss World. Ano, bylo 2008 Miss zakládáš nadaci. Mezi tím ano, máme ano. Teda dva roky, ano. Mezi kterými se předpokládám, měla asi teda plný roka práce. Rok a půl vlastně. A půl. No. Jsem to připravovala během té doby, už to založení samotný. A nadace se založila v létě 2008, takže opravdu rok a půl, z čehož jsem skoro tady jako nebyla, jo? Že díky za velký podpory přátel se mi podařilo nadace založit. Mimo jiné je to hodně o budování týmu. Viděl jsem na vašich stránkách, že máte tým, ať už dobrovolníků, koordinátorů. Jak tohle to probíhalo? Jak si k sobě hledala ty správní lidi? Co ti pomáhalo rozpoznávat, jestli jsou to ty praví lidi pro tu práci? Tak na začátku jsem se obkupila opravdu jako přáteli, kteří mě podpořili v té mojí vizi a v mém přání podporovat seniory a založit nadaci vlastní organizaci, která by jim pomáhala. Ale samozřejmě spoustu i lidských zdrojů se vykrystalizovalo, proměnilo, náš tým se vlastně obměnil několikrát. Takže je to i ohledání správných, pracovitých, loajálních lidí, co si budeme povídat. Musí se hledat a musí to být lidi, kteří sdílejí tvoje hodnoty, který máte společný, protože ta práce je náročná, získávání prostředků je pořád náročný. Obzvlášť tedy pro tu cílovou skupinu, takže je to o důvěře, o pracovitosti, o tom souznění, náboji, prostě ten tým musí být opravdu dobrý, musí vědět, jak k tomu každý přispívá tou svojí, tím svým dílem zkrátka, takže to je nesmírně důležitý. Vrátili jsme se do začátku, do roku 2008, dneska se píše rok 2020, což už je několik let zkušeností s neziskem, velmi cenných, ale vlastně ani nevím, kde začít s tím, co všechno se změnilo. Skoro to působí, jako by nezůstal kámen na kameni. Když ty se ohledneš za touhle dobou a koukneš se do dneška, kde vidíš ty největší změny? Tak asi největší změnu vnímám v tom, že bohužel teda i díky současné pandemické krizi se posvítilo vlastně na tady tu problematiku starších lidí, protože starší lidi teda z našeho pohledu jsou nejpotřebnější pořád. A dopady na tuhle cílovku má jakýkoliv globální problém podobného typu obrovské následky. My to řešíme s našimi klienty dnes a denně. Jaké následky to vůbec ještě bude mít, tahle ta celá koronavirová krize na starší osoby. Ale paradoxně nám to přineslo i spoustu výzev. To, že se komunikuje a příležitostí. Získali jsme nové partnery. Teď najednou všichni chtějí podporovat seniory. My to děláme 12 let, takže jakoby ta naše komunikace, jsme rádi, že se trošku posvítilo víc na tuhle problematiku a že jde víc podpory i ze strany vlády, ze strany firem, veřejnosti, že je tady větší mezigenerační solidarita, že se lidi vlastně nebáli a necítili se nějak výrazně omezený na začátku na jaře, když byla karanténa, nosili se roušky, opravdu se museli striktně dodržovat veškerá ta nařízení, aby se ochránila právě tahle ta cílová skupina starších lidí. Takže já jsem moc ráda, že jsme zjistili, že opravdu ta mezigenerační podpora tady je, že s ní můžeme počítat v dobách krizí. Je to strašně důležité zjištění. Ale doufám, že se to udržíme, no? Že se to teď nezvrtne spíš do té zloby, agrese a tak dále, protože
cílová skupina seniorů je opravdu nejpotřebnější vždycky. Oni se už nedokážou moc pomoct, stejně jako děti. V mnoha případech je to velmi podobná situace. A my máme většinu klientů, kteří jsou opravdu ve vysokém věku a nemají rodiny žádný, takže nemají se na koho obrátit. Propojujeme se službama sociální péče. Oni ani nevědí vlastně, jak se na ně dostat, jak s nimi komunikovat, jak si vyřídit příspěvek na péči a tak dále a tak dále. Takový prostředník. Takže my jsme opravdu jako jediný kontakt a takový prostředník k tomu, aby mohli žít důstojnější život. Mm-hmm. Prostě tam, kde si přejou, u sebe doma co nejdýl. Tomu, abyste mohli dosáhnout takovýchto výsledků jako nadace, musíte získat prostředky. Mě by zajímalo, jak jste to dělali na začátku, jak to děláte dnes a jakou proměnou vůbec to samotné dárcovství nebo to schánění prostředků, jakou změnou proběhlo? Tak ze začátku jsem oslovila firmy, ke kterým jsem já měla blízko, se kterými jsem třeba spolupracovala. Byla jsem jejich ambasadorem nebo tváří a snažila jsem se je zkrátka přesvědčit, aby podpořili i tuhle tu moji neziskovou aktivitu a aby společně se mnou prostě přispěli k problematice a ke změně pozitivní. No a většina do toho teda šla. Je to samozřejmě důležité, aby člověk byl konzistentní, aby byl důvěryhodný, aby byl maximálně transparentní. Všichni chtějí vědět samozřejmě, co se s příspěvkem stane, jak se ten dar využívá. Je to naprostý základ, ta komunikace s partnery, s donory, s dárci. Přidali jsme samozřejmě online podporu, sbírky veřejný a tak dále, tak dále. Dá se podpořit skrze DMSku. Takže těch kampaní jsme vlastně rozjeli vícero. Měli jsme i televizní kampaň, rádiovou kampaň, pak naše firemní podporovatele, se kterými udržujeme neustále kontakty. Organizovali jsme i různé akce fundraisingové, ať to byly v televizi nebo eventy pro veřejnost. Mm-hmm. Takže tam je hodně zkušeností. Je tam hodně zkušeností i osvětový kampaně samozřejmě, kdy ukazujeme zase tu problematiku, aby se přiblížila lidem a tak dál. Ale ono vlastně staršího člověka má každý úplně, jako každý v rodině. Většinou to tak je, že někdo zažil prarodiče nebo praprarodiče, nebo si zkrátka vážíš nebo spolupracuješ s někým, kdo je starší a třeba se ocitne v situaci, že potřebuje pomoc. A jako mně přijde naprosto přirozený a logický týhletý cílovce pomáhat. Jo. Ale ze začátku to opravdu bylo dost zvláštní. V roce 2008 bylo víc třeba nadací, které podporovaly zvířata, než třeba seniory. A samozřejmě ještě se vrátím k té otázce, to prostředí se mění. Teď je to hodně aktuální téma, seniori se skloňují nejenom kvůli pandemii, ale je to opravdu globální výzva, jak si poradíme vůbec jako s nárůstem vlastně starších osob. V roce 2050 podle statistik bude 3/4 osob starších 65 let a bude lidí nad 80 let 5x víc. A kapacity, co se týká sociálních služeb, zdravotní péče, nedostačují už teďka. Opravdu je to velká výzva, nechci říkat problém, ale my se musíme na to připravit. A i naše vláda a politici musí tady ten globální problém a výzvu vzít jako naprosto vážně a musí se udělat nějaký strategický plán, který prostě bude k tomu prostředí trošku přispívat a bude ho brát jako opravdu seriózně. No. Dá se říct, že to je vlastně problém nejen třeba naší země, ale Evropy obecně. Ty zároveň přes Organizaci spojených národů, přes to, že seš SDG ambasador, ambasadorka udržitelných cílů, máš i mezinárodní kontext. Mě by zajímalo, jestli vnímáš, že se třeba v některých zemích tohle to už řeší, nebo že jsou s tím řešením dál. Řeší a to je přesně to, co se snažíme i tady upozorňovat na tu problematiku, čím dál více komunikujeme s vládou, komunikujeme s jednotlivými ministerstvy, spolupracujeme na globálních cílech a samozřejmě venku mám pocit, že se to řeší mnohem aktivněji, mnohem komplexněji, jsou tam strategické plány, protože ty data k tomu prostě už dávno jsou a je to jistota, prostě tak to bude.
a je potřeba se na to připravit. Takže my v současné chvíli lobujeme s dalšími neziskovkami za mnoho věcí v rámci UN, v rámci toho, aby se třeba přijmula i nová lidskoprávní úmluva OSN právě na podporu seniorů. Řeší se tam tahle globální výzva ohledně kapacit v sociálních službách mezinárodních, protože ten trend, že lidi budou chtít žít a dožít doma, prostě ten neustoupí. Ten bude pokračovat dál a je potřeba ty možnosti těm lidem dávat a zajišťovat je takhle. Takže tohoto je jako globální mezinárodní věc, tak se snažíme to propagovat i tady. Mám i pár rychlých otázek. Dokážeš říct, ono se to neustále mění, ale kolik pod sebou máte zhruba dobrovolníků? Dobrovolníků máme, já bych řekla, že to je cca, takhle během pandemie jsme jich měli několik set. Opravdu to bylo jako tisíce balíčků napříč Českou republikou od zdravotních pomůcek, potravin, různých třeba i dárků, prostě pro potěšení a tak dále. Ale dobrovolníků, kteří chodí za našimi klienty a kteří se pravidelně vídají, tak je to kolem 60 párů. A pak využíváme dobrovolníky další na různé akce, eventy, koncerty a tak dál, takže řekla bych, že stabilně jich máme třeba do stovky. Já jsem si sám v jednom z videí vyzkoušel, jaké je to být s jednou vaší dobrovolnicí a bylo to vlastně příjemné vidět, že to nejdřív návštěva třeba přímo jedné konkrétní seniorky, za kterou dochází častěji. Někdy to může být právě třeba i, že si jde zahrát bingo prostě do domova pro seniory nebo jim tam pomáhá s něčím. Takže těch cest vlastně dobrovolnických je hodně. Klientů, kolik máte zhruba, dá se to říct? Klientů, tak podle výroční zprávy máme kolem 650 klientů za rok v rámci jednoho jediného projektu Doma bez obav, který právě zajišťuje starší osoby, řekněme 65+, v domácím prostředí, propojujeme je s těma sociálníma službama, vyřizujeme různé příspěvky na péči nebo zařizujeme ty konkrétní sociální služby jako osobní asistence, pečovatelská služba. Takových klientů máme 650 ročně. Plus podporujeme a financujeme vlastně těch 12 let kontinuálně další projekty sociálních služeb po celé České republice a těch projektů je 17. Jo. A na každém tom projektu je, když si tak představím, taky několik set klientů. Takže to je tisíce vlastně starších osob ročně. Pak by mě zajímalo, jak vypadá typický dárce, jestli se to dá nějak určit. Tak typický dárce, no to se asi úplně určit nedá, protože máme mladí lidi, kteří třeba posílají 100 korun měsíčně ze svého kapesního nebo z platu. A pak máme ty větší dárce, firmy, podnikatelé, přátelé, jako Učit. Úplně se nedá vlastně, no. Je to, může to být vlastně kdokoliv a pokud nemůže věnovat nějaký příspěvek, tak se může stát třeba dobrovolníkem a věnovat svůj čas pro někoho. Potom možná trošku osobnější než na nadaci, raději zkusit něco nového a zklamat se nebo se držet svého? To první, rozhodně. A jít za hranice nebo se držet na našem písečku? Taky to první. No, to je trošku neúplně potřebná otázka. A potom by mě zajímalo, jestli máš nějakého oblíbeného filantropa nebo filantropku. Někoho, kdo si myslí, že s tím svým vlivem nebo kapitálem nakládá dobře. Hleď, já jsem vždycky obdivovala Julie Morley za to, co dokázala vlastně s Miss World, protože Miss World opravdu tradičně podporuje mnoho nadací a má v tomto směru ten mezinárodní věhlas velký a velký respekt, takže ta mě velmi ovlivnila. Pak Martha Stewart, ta v Americe velmi podporuje starší generaci. A pak protože se angažuju i v těch genderových otázkách, které zase velmi souvisí se staršími lidmi a se seniorkami, tak Melinda Gates mě velmi inspiruje a líbí se mi její tweety a posty a tak ona třeba tvrdí, že k opravdové rovnosti dojdeme v roce 2227, jo, tak na to teda čekat nebudu, jako. To si myslím, že si zaslouží ženy a vůbec jako všechny ženy po celém světě i s tady tím tématem jako zdravě hnout trošku víc. A
Pak mě obrovsky potěšilo setkání s undersekretary OSN s paní Aminou Mohamed. Mm-hmm. To je jako velký zvíře v rámci UN, je to vlastně nejvlivnější žena v rámci celého OSN a je to matka 6 dětí a zvládá teda svoje povolání a poslání, ještě výchovu jako 6 dětí, to klobouk dolů teda. Takže. Na co jsi si zeptala? Já si pamatuju, že jsme se potkali vlastně tady v Praze, když navštívila Českou republiku. A bavili jsme se o takových jako small talks, takže nic deep, ale já jsem ji viděla na konferenci, který jsem se účastnila na ministerstvu zahraničních věcí a mluvilo se právě o tady těch genderových výzvách a o tom, jak o kvótách, samozřejmě to je taky velký téma, jestli ano, jestli ne. A vlastně na základě jako jejího příspěvku jsem i celkem přehodnotila ty kvóty, protože si myslím, že má pravdu v jedné věci, že by se opravdu, že by se ten proces urychlil. Kdyby se použili třeba na nějakou dobu a pak, když už by nebyly potřeba ty kvóty a ženy by byly zastoupeny v těch institucích tak, jak mají, opravdu by si vydobily to svoje místo, tak by už nemuseli, mohli by se zrušit prostě. Ty jako žena v biznesu, v nezisku, předpokládám, máš, nebo nepředpokládám, to je jasný, máš za sebou dlouhou cestu, spoustu zkušeností, zajímalo by mě, jestli jsi někdy narážela na nějaké překážky, které vyplývaly třeba jenom z toho prostého faktu, že jsi žena, nikoli muž? No, tak občas mám pocit, že se to tak jako speciálně u nás v českém prostředí jako schazuje, že jako jo, žena neziskovka, je hodně žen v sociálních službách, vlastně drtivá většina žen v sociálních službách, protože muži by zkrátka nešli dělat takovouhle těžkou fyzicky, psychicky náročnou práci za takovýhle finanční ohodnocení. A vidím to, moje maminka je zdravotní sestra, takže jako vidím to i z jejího prostředí a samozřejmě v nezisku je taky převážná drtivá většina žen. V našem týmu jsou samý ženy. Musíme taky diverzifikovat trošku. Rádi bychom. Abyste nedostali kvotu. No hele, my bychom strašně rádi, ale prostě opravdu těch mužů je prostě pomálu, strašně pomálu. Takže setkávám se s tím vlastně dnes a denně. Jako myslím si, že úplně každý, každá. A viděla bych ráda tu změnu i třeba v té politice české. Tam strašně málo žen, asi 25%. To je opravdu jako žalostný. Takže přála bych si vidět ženy ve vedoucích funkcích, v politice. Myslím, že ta diverzita je prospěšná, důležitá. Co se týče vedoucích funkcí, stačí se kouknout přes východní hranice, že by to třeba paráda. Mohlo jít. Určitě, doufáme. Ještě než se dostaneme k finálnímu bodu celého našeho rozhovoru, což je takových jako 5 zkušeností, 5 rad, mě by zajímalo, co se stane, když vám do nadace někdo jednorázově přispěje a v tu chvíli vám tak jakoby podá tu ruku a jak z něj uděláte třeba pravidelného přispěvatele, nebo jak s tím člověkem komunikovat tak, aby vám třeba přispěl znovu. Péče o donory je zásadní věc, ta komunikace, dávání zpětné vazby, to je základ vlastně úplně všeho. A nejenom pro donory, i třeba pro tým a spolupracovníky, ale většinou to probíhá tak, že my s ním komunikujeme dlouhodobě, že dostává naše pravidelné newslettery, přejemu mu třeba i k svátku, k narozeninám. Opravdu ta péče o donora je velice, velice osobní, bych řekla. A velice, velice důsledná, zveme je na různé akce, které nadace pořádá nebo kde je partnerem a udržujeme kontakt. Samozřejmě ho informujeme naprosto podrobně o tom, jak se jeho dar využívá, na co se čerpá. Je většinou i dopředu taková dohoda, smlouva darovací a tak dále, tak dále. Takže to jsou naprosto standardní věci. Byť to má každá nadace trošičku jinak, právě podle zakládací listiny a v nějakých hodnotových zkrátka jako osnovách, tak pro nás je tohleto standard. A ta konzistentnost, dlouhodobost je nesmírně důležitá. A ta důvěryhodnost se buduje, ta důvěra se buduje prostě leta. Opravdu leta letoucí. A pro mě třeba osobně je největší satisfakce to, že my máme donory některý, který opravdu s náma jsou těch 12 let. Jo, tak to je
co může být víc. A samozřejmě jsem nesmírně ráda, že díky mojí práci, popularitě našich přátel i tebe, že jsi nám pomohl, že nám vlastně pomáháš jakoby připomínat, proč je to důležitý, ten mezigenerační dialog, že každý může přispět svým malým dílem, když nemůže finančně, tak se stát dobrovolníkem, nebo třeba jenom sdílet věci, lajkovat, šířit je mezi své fanoušky. Jo, každý může ovlivnit ten svůj okruh lidí, nemalej. Takže máme čím dál víc a víc přátel, to tím chci říct. A jsem za to moc vděčná i tobě. Tak moc děkuju. Dobrá zpráva na závěr a já jsem rád, že jich přibývá. A máme před sebou ještě spoustu výzev, každopádně. No to určitě. Tak držíme palce se všem, s nadací, ať se daří. Děkuju. A závěrem tu máme ještě takzvané takeaways. Mě by zajímalo, jestli máš pro naše diváky třeba nějakých 5 rad, jak si udržet vztah s přispěvatelem. Okay. Jak se udělat pravidelného přispěvatele. Když je člověk úplně na začátku, tak se teda musí opravdu vybrat to téma. To hlavní téma, který ponese, za který se bude bít a který chce změnit, kde vidí problém. Takže mělo by to být něco, vybrat si to téma, který opravdu je vám blízký, kde máte srdce. Protože, a který je pro vás autentický, protože když to tam není, když tam není to zapálení pro tu věc, tak vyhoříte hrozně brzo. Takže to je první věc. Druhá věc je strategie. Dlouhodobý plán a strategie, protože jenom to, že máte super nápad, prostě nestačí. A nebo to, že děláte jako dobrou věc, to taky nestačí. To jako už dneska je strašně málo a nepřesvědčíte třeba lidi, jak na to přispět. Třetí bod, rozhodně si řekněte, nestejte se říct si prostě o ty prostředky. Vymyslete způsob jak, vyprecizujte si projekt, prezentaci a tak dále a nestejte se o to říct. Řekněte přesně, na co ty peníze jdou, buďte maximálně transparentní. Další bod bych řekla, že je ta komunikace a péče o dárce, protože každý bude chtít vědět, na co se přispívá, jak ten dar využíváte, jak ho zhodnocujete, jak ta podpora to prostředí mění, jak to vlastně zlepšuje ten svět, jak se to vlastně objektivně prolíná a manifestuje. A komunikace teda je důležitá velmi i napříč vlastně vlastního týmu. Musíte komunikovat se svými spolupracovníky, se svými dobrovolníky. Každý musí přesně jasně vědět, jak k té pozitivní změně, kterou přináší vaše činnost, jak k ní přispívá. Naprosto každý. Od donora přes spolupracovníka až po dobrovolníka. A samozřejmě informovat o tom i veřejnost a tak dále. No a poslední věc, asi si nestratit v té práci nějaký nadhled a humor, protože se může stát, že přijde krize jako třeba teď a že třeba o některý partnery a donory zkrátka přijdete a je nesmírně důležitý mít po boku lidi, se kterými budete sdílet nejenom ty dobré věci, ale i ty špatné věci, které vás podržejí, se kterými se třeba občas i pobrečíte, ale zároveň budete prostě vědět, že vás podrží nad vodou a že ty věci společně budete schopni zvládat. Takže nestratit humor a mít trošku nadhled a hlavně to musí být věc a aktivita, která vás opravdu bude vnitřně naplňovat a bavit a mít v tom tu čistou radost. Protože není to jako lehký, není, opravdu není, protože projektů úžasných je po celém světě strašně moc, ale najít si v tom vlastně celém světě nějakou výjimečnost, originalitu a mít v tom tu autentičnost a pak ty lidi, kteří vás prostě nenechají ve štychu. Tatiana Gregor, Brzo bohatá. Já moc děkuji, že jsi přijala pozvání. Vám diváci moc děkuji za pozornost, za to, že jste koukali. Pokud byste chtěli načerpat nějaké tipy, jak třeba vaše podnikání nebo třeba neziskovou organizaci dostat do online prostředí, můžete mrknout na growwithgoogle.cz, kde všechny tipy najdete, odkazy i dole v popisku. A budu se na vás těšit u příští epizody zase s jiným hostem. Mějte se hezky a ahoj. Ahoj.